Máš také, jo? A mě si to mě ještě pustil Dandy. Počkej. Piu. Proč jsem se zase přehmátnul? Říkám, že to děláš fair. Díky. Randy Holoď má dobrý názov. Teda meno. Dandy má dobrou loďku. Ten Sidewinder nejde moc trefovat. To bylo hodně ošklivý. Au. Tady jsme moc blízko. Zkusit něco? Jo, dáme odvetu.